dnes navštívíme dvě stavby na řece Colorado v Mohavské poušti, které zde byly dokončeny v rozmezí 75 let. Opouštíme Las Vegas směrem na jeho východ k řece Colorado. Od roku 1935 vedla státní silnice číslo 93 přes korunu hráze Hooverovy přehrady. Toto řešení přestalo kapacitně a bezpečnostně vyhovovat a proto bylo rozhodnuto ve vzdálenosti zhruba 460 metrů pod přehradou postavit most přes řeku Colorado. Stavba mostu začala v roce 2005. Tvoří jej železobetonová konstrukce. Betonáž oblouku se prováděla posuvným bedněním současně z obou stran mostu. Rozpětí oblouku je 325 metrů. Délka mostovky 579 metrů. Výška mostu nad řekou Colorado 270 metrů. Most byl dokončen v roce 2010. Hooverova přehrada byla v době dokončení nejen největší na světě, ale i vrcholem technických možností inženýrského stavitelství 30. let 20. století. Nechte si proto vyprávět příběh této stavby pomocí historických filmových záběrů. Koncem 19. a v průběhu 20. století probíhaly snahy o regulaci řeky Colorado, která by měla zamezit častým záplavám a hlavně ji využít pro zavlažování a výrobu elektrické energie. V roce 1922 byla napsána studie k možné stavbě přehrady v oblasti Black Canyon na hranici mezi státem Nevada a Arizona. Po obsáhlých diskusích byl v prosinci 1928 návrh postavit přehradu v Černém kanionu schválen. Přehradní hráz bude betonová, vyklenutá gravitační. Základek bude široká 200 metrů, na koruně 14 metrů, s výškou 221 metrů. Objem hráze je 2 480 000 metrů kubických. Po hrázi povede silnice US-93, která bude spojovat Las Vegas s Phoenixem. Práce na přehradě byly zahájeny v březnu 1931. Nejprve byly prováděny práce na přístupech na dno kanionu a zařízení staveniště. Před zahájením stavby vlastní přehrady bylo nutné odklonit Colorado mimo prostor budoucí přehrady. K tomu sloužily 4 obtokové tunely, každý o průměru 17 metrů a celkové délce téměř 5 kilometrů. Práce na tunelech byly zahájeny v květnu 1931. K navrtávání čelby tunelů se používaly nákladní automobily s nástavbou, umožňující navrtat polovinu čelby tunelů současně. Průměrný denní postup ražby byl zhruba 20 metrů. Odstřelená skála se z tunelu vyvážela do prostoru horní ochranné hráze stavební jámy přehrady. Ražba tunelů díky vražednému pracovnímu tempu byla hotova za 11 měsíců. Okamžitě byla zahájena betonáž jejich ostění o tloušce 1 metr. Výsledná světlost tunelů je tak 15 metrů. V průběhu výstavby obtokových tunelů začaly práce na úpravě stěn kanionu v místech, o které se bude opírat hráz budoucí přehrady. Současně byly ze stěn kanionu v místech stavební jámy odstraňovány zvětralé části skalního masivu ručně, případně odstřelem pomocí dynamitu. Tuto vysoce nebezpečnou práci prováděli tzv. Výškoví čističi ze sedaček uvázaných na lanech nad téměř 200-metrovou propastí s minimem ochranných pomůcek. Došlo zde k velkému počtu pracovních úrazů, z nichž řada byla smrtelných. Proto měli výškoví čističi o 40% vyšší mzdu než ostatní dělníci na stavbě. Listopadu 1932 byla odstřelena prozatímní ochranná hráz obtokových tunelů Arizona a řeka Colorado poprvé ve své historii
začalo opouštět svoje původní koryto. Ochranná hráz u obtokových tunelů Nevada byla ponechána jako rezerva pro rozšíření obtokové kapacity v případě povodně. Okamžitě po zprovoznění arizonských obtokových tunelů byly zahájeny dokončovací práce na ochranných hrázích stavební jámy Přehrady. Ve stavební jámě se provádělo odtěžování rozrušeného materiálu až po dosažení pevného skalního podloží budoucí hráze. Rostlá skála základu hráze byla očištěna od nečistot. Dne 6. června 1933 byl do hráze Přehrady nalit první beton. Stalo se tak více jak 18 měsíců před plánovaným termínem. Hráz Přehrady se skládá z jednotlivých bloků různé velikosti a tvaru, které byly betonovány postupně. V každém bloku byla umístěna soustava 25 mm ocelových trubek, které pomocí chladící vody urychlovaly odvod hydratačního tepla a tím i dosažení konečné pevnosti betonu. Po dokončení hydratace byly trubky v bloku odpojeny od chladícího systému a utěsněny spárovací hmotou. V betonu hráze je celkem uloženo 937 km trubek. Mezery mezi bloky, které měly na svém povrchu drážky, byly rovněž vyplněny touto hmotou. Tím byla zajištěna jejich stabilita v tělese hráze. Kamenivo se těžilo v lokalitě na arizonské straně ve vzdálenosti 20 km nad hrází Přehrady a převáželo se vlakem do úpravny na nevadské straně. Třídičky, drtiče a pračky zde denně připravili 200 000 tun kameniva různé zrnitosti. Upravené kamenivo se opět dopravovalo vlakem k betonárnám, které byly umístěny nad a pod hrází Přehrady. Betonárny vyráběly betonovou směs dle různých receptur podle toho, do které části hráze měla být umístěna. Byly vybaveny programovatelnými váhami a dávkovači jednotlivých složek. Špičkový výkon betonáren dosahoval hodnoty více jak 5 kubíků betonové směsi za minutu. Celkem bylo vyrobeno 3 330 000 kubíků betonu. Z toho bylo do vlastní hráze uloženo 2 480 000 a zbývajících 850 000 se použilo pro stavbu elektrárny a další účely. Stavbu obsluhovalo 9 kabelových jeřábů, které zajišťovaly přepravu betonu na místa jeho uložení. Beton se do tělesa hráze dopravoval v kontejnerech o obsahu více jak 6 kubíků, případně v mobilních domíchávačích. Díky soutěživosti jednotlivých betonářských týmů činil špičkový denní výkon 8 000 kubíků uloženého betonu do tělesa hráze. Posledních 6 kubíků betonu bylo do hráze uloženo dne 29.5.1935, tedy za necelé 2 roky. Souběžně s betonáží hráze se pracovalo na stavbě elektrárny, v tokových objektech pro turbíny a přelivech hráze o kapacitě 11 000 kubíků vody za sekundu. Rovněž se razily štoly pro uložení ocelových přívodních potrubí pro turbíny. Ocelová potrubí se vyráběla v závodě, který byl součástí zařízení staveniště. Na místo uložení je přepravoval speciální kabelový jeřáb. Před dopravní štolou byla přeložena na podvalník, který je dopravil na místo určení ve skalní stěně nad oběma částmi elektrárny. Tam byla postupně sesazována. Jezero Mít se začalo postupně napouštět ještě před dokončením hráze dne 1. února 1935. Přehrada mimo elektrárnu byla stavebně dokončena v červnu 1935
dva roky před plánovaným termínem. 30. září 1935 se konalo oficiální předání stavby přehrady konzorciem 6 stavebních firm vládě Spojených států za přítomnosti prezidenta Franklina Delano Roosevelta. V druhé polovině roku 1936 dosáhla hladina jezera Mead dostatečné výšky, aby mohla být zahájena výroba elektrické energie. Další generátory byly postupně zprovozněny do roku 1946. V roce 1984 dosáhla elektrárna špičkové výroby 10 348 TWh. Dnes má elektrárna po provedených úpravách mezi roky 1986 až 1993 celkový výkon 2080 MW. Hooverova přehrada byla v době svého vzniku největší přehradou na světě. Vyrostla v Moavské poušti, kde nebylo vůbec nic. Tempo její výstavby bylo neuvěřitelné a historicky neopakovatelné. Měla jedno zásadní štěstí, že její výstavba byla zahájena na začátku velké hospodářské krize, kdy nezaměstnanost dosahovala 25%. Současně byla ukázkou průmyslové vyspělosti USA a jejich stavebních inženýrů. Mezi nimi vynikal zejména hlavní inženýr celé stavby Frank Crow, který byl nejen zkušeným stavitelem přehrad, ale i drsným manažerem. Pracovalo zde více jak 5000 lidí nepřetržitě 24 hodin denně. Jedinými neplacenými volnými dny byl 1. květen, 4. červenec a vánoční svátky. Pokud některý z dělníků nebyl schopen podávat požadovaný výkon, byl bez milosti nahrazen jiným ze stovek žadatelů o práci. Na stavbě zahynulo téměř 150 lidí. Thank you.